Ježišmarja, tu už další den. No. Jdu za Vojtou. Tak ahoj, ahoj. Vstáváme. No, Dneska mám co? pro tebe překvapení. Jaký? Dneska nejdeš do školy, jdeš až zítra do školy. Jo. Jo. A dneska jdeme vybírat auto. Jupi. Konečně už nebudeme mít tam ten starý křáp. A říkám, jo, no to je fakt ne. Ale říkám ti, že pokud budeš mít nějaký hems, tak budeš spát dneska už budeš spát v tom ve sklepě. Neboj se, já nic neudělám. Jo a počkej, všimnul jsem si, že tamhle takhle v rohu, tam je nějaká kamera. To tam bylo, nebo jsi to tam dal ty? To jsem tam Tady dal takhle v pokoji. já. Jsem tady dal já. Proč? Ty mě sleduješ? Ano. A já si myslím o tom, že jestli si myslíš o tom, že nevím, že jsem vzal kreditku a koupil si za to Robuxy, tak o tom vím. Ale já jsem si chtěl koupit hodně věcí, ale žádný jsem neměl. Těch 20 000, co jsme minule kupoval, mi nestačilo. Počkat, řekla jsem o tom, že jsme kupoval Robuxy. No pojď. No, nic jsem neříkal. Jedem. Už mohu vlastně zavřít garáž, když nebude doma, že? Co tady staví? Nevím. Tady včera nebylo ještě. Jo. Jdeme tam k večeru, nevím, možná, že jsme spali celý den, ale to nevadí. To je divný. Tak aspoň bude provoz. Tohle, to modrý. Počkej, rozhodneme se. První musíme najít někoho, kdo tu pracuje. Dobrý den. To prostě Dobrý den. Tak, já jsem dneska přijel se synem vybrat auto. Jo, dobře. Tak mám vám nějaké doporučit, nebo si vyberete sami? Nejste vy ředitel? Ano. Jak to, že nejste ve škole? Já tu mám brigádu. Aha. Vojto, kde jsi? Já jsem si šel jenom pro kafe. Dej mi to. Ale ono to je dobrý. Dej mi to. Ježišmarja, hned. Jo, hned. Nebudeš to pít, když se na to vendřím? Pardon. Dej mi to. No, tak co tady pro nás máte, pane? Pro mě tu máme tady tyhle 3 naše nejlepší auta, pardon, 2 auta. Mně se nejvíc líbí tohle, to jako je fakt skvělé auto. Tohle kup. Kolik to stojí? Tohle 2 miliony. A tohle je hezký růžový? 10 000. To řídit nebudu. Tady vzadu bych si dal toho Vojtu. Já si ti dám. No. Můžeme si zkusit teda projížďku ty auta? Jasně, můžete. Jo, a kdybyste chtěli, tak za nějaký příplatek si můžete dát i tuning. Tak hele, pane, já si randu, já si vezmu asi tohle na projížďku první. A jestli můžu teda klíče? Jasně, chvíli počkejte, než si je vezmu. Vysadni z toho volantu, dělej. To je. Chceš být dneska ve sklepě? Mě nedostaneš. Můžu sedět na tom motoru? OK, můžeš. Já počkám na klíče. No
No, Tady v tomhle dárku jsou, my to dáváme do dárku takový. je dobře. No. Tak já jsem si už rozbil. Podívám do tvý kapsy na chvilinku, jo. Jenom jestli dali nám prosím vyparkujete naše auto. Ano. To je jaké rychlé auto. Můžu se na chvilinku projet, já nic neudělám. No, nevím. Ale fakt. Jenom kousíček. Vážně, já nic neudělám. No. Ej, co jak rozjelo. Jo. A můžu si teda na chvilinku... Když to bylo těsný, tati. No. Ježišmarja. Brzdí. Ježišmarja, dej mi to. Projedem to rychle městem. No tak to bude skvělý, ještě nás zavřou. Ale prosím tě, tady jede, tady prosím tě za celou dobu, co jsme v tomhle městě, tak jsem neviděl jediného policistu, tak jedem. No ještě se uvidí. Prosím tě. Když aspoň slyšet, tak to rozjeď. Já jsem sice na červenou, Červená. ale to nevadí. Ježišmarja, tam jede to je policie. Kde je policie? Ne? A, ježišmarja. Pozor. Tak počkej, já musím zastavit. Kde na kraji zastavit tady. Vzadu tady. Ujeď mu. Nebudu ujíždět policajtů prostě. Prosím tě. To jsou zase problémy. Dobrý den. Dobrý den. Zvládnete mi to nějak vysvětlit? Jo. Jenom mám první otázku a to je proč máte ksicht, jako kdyby vám do něho někdo trefil pánvičkou. Já jsem se vás na něco ptal. Jo. Vojto, vy jste nic z toho dělají, budeš žerat kameny dneska. No jo. Slyšel jsem něco? Ne, že to je můj hodný synek, nic. Já se moc omlouvám, to byl jeho nápad, on mi dupl na plyn, takže já fakt za nic nemůžu. No tak to ne. No On je dobře. policista, on mě doma týrá. Buď ticho, nebo dost, ty nebudeš dneska žerat kameny. No, každopádně za kolik to teda bude? Tohle bude 1000 pokuta 1000. Jsem na vás dost hodný. Dobře, já jsem se vytáhnout tu, počkej. Já jsem se vytáhnout tu. Nasedni. Rychle pojď. A pak ještě poprosím váš řidičský průkaz. No tak, to mi to teda tady... Pardon, to je Dárek. A ještě poprosím váš řidičský průkaz. Co to? Pryč. Ujedeme mu. Já jsem se ho nechal doma. Prosím tě, nesmím reakci dneska přeši. Ne. Volek. Maria, to bude stát. Ne, mě to nezatáčí, Počkej, já budu chytit. Vylez z toho auta, pojď pryč. Ne, dělej, to auto se vrátit, dělej. Ne, to nepřežije. Ježišmarja. Já pak To zapomenu. auto je blbý. Ježišmarja. To je hrozný. Co se to právě stalo? No, to auto je blbý, ale aspoň jsme těm policistům ujeli. Snad jo. Rychle jet zpátky, nech jim to tam a
Já jdu na benzínku první, já jdu první na benzínku. A pak když se ještě můžeme jít na ten velký kopec. To je hrozně jako, co tě to napadlo? Když jsem řídil v pohodě, akorát to auto nezatáčí. Co to bylo? Pozor! Táto! Ne, A už vás má... ne, zdrhej! Chtěl napad. Au. Strom! Au! Mám větev v Větev. puse. Ježiši. Jaj. To jsme jen tak vybrali. Ten policista je pryč. Tati, jdi domů, tohle už nemá smysl. Máme aspoň auto zadarmo. Ne! To vezmeš do té vody ještě. Já to fakt nedám. To je rychlý auto. Nech mě řídit. No, Jasně. jelikož fakt mi byl, já nevím, no, tak zkus dělej, ale Tak podívej. Ale se má. Wow. Aspoň nejedu do vody. Rozhodně zpomatu. Ne, to je v pohodě. Jau, pojď. Jď na ten kopec, jď na ten kopec. Ne. Já tam dojedu. Jau. Au. Ježišmarja. Au, to bolí, ale Ujďte. už tam skoro jsme. Zastav. Kde? Au. Ne, jedem domů, tohle už nevydržím. Kriminálník. Domů Tady nejezdí, hlavně jsme. domů nejezdí, jeď rovně. Vrať se, nesmí zjistit, kde bydlíme. A jo, tak to zaparkuju někde. Třeba. Oh. Sakra. Ale ne, on nás má. Dobrý den. Už se vidíme zase. Au. Vy jste byl mezi tím asi na donutech, že jo? Ne, no jo, nebudu lhát. Vojto, schoj se za mě, než se žere i tebe. Já za nic nemůžu, pane. Seberte mu řidičák, on neumí řídit. Myslíte si, že já bych tohle Buď ticho, udělal? ty malé harate, dneska spíš venku. Cože, vidíte, jak se o mě stará? Já tohle nechci řešit, vy jste fakt strašný případ na skle. No dovolte. I když vlastně na trochu. No vidíš. Tím, že jsi tak blbej, tak jsi nás zachránil. Něco tu smrdí. To je ta pizza. Ty jsi hovado, fakt. No. Ty jsi dokázal převrátit to auto? No. No prosím tě, nesedni. lehký. Divím se, že nesežeral i tebe. Podle toho, jak vypadal. A co teď jako uděláme s tím autem? No, teď musím jít na policii. Proč? Aby tě zavřeli. Mě? Ty seš můj rodič. Ticho, ty dneska spíš 100% venku. Na ně nejde to. Jsem tam Ani bude to ten... povím. Tak pojď. Ještě dostanu bez tak pokutu za parkování, no nic. Já Ty to zůstaň zaplať. prosím tě v autě. A nic na nic nešaj. Dobrý den. Dobrý den.
Přejete si. Ano. Dneska jste mě zastavil. Dvakrát. Jo, to jste vy. Myslíte si, že, myslíte si, že někdo váš jiný... syn mě váš syn mě bourá auto. Do prdele, jdeš hubou, když s váma mluvím. Tak se koukněte na vašeho syna. Ahoj, tati. Já zabiju. Ne, to mi nedělej. Já to udělám dřív. Můžu si od vás... Jeď! Ty malý harante. Prosím, No ne, jo. zůstaň. Ani to nedělej. Ty jsi říkal, ať odjedu. Já chci jenom zaplatit tu pokutu a už v nás, prosím, nechte. Pokud stačí, podepište tohle. A jenom jestli můžu si ještě od vás počít zbraň? Jo, s radostí, pokud je to na využití k vašemu synovi, tak s radostí tady máte. Jo. Jasně to. Děkuju. Právě mi ukradl auto. Komu? Mně. Takhle, já vám tu zbraň vrátím. Nebo já si ji vrkoupím zrovna, můžu? Jasně. A ještě jednou se omlouvám za Víš, to. kam jsem zasel ten terminál, počkejte. Ježišmarja, ten pocit. Tati, Ty se okamžitě bych schovat do auta, do toho modelu. já jsem chtěla zaparkovat auto. Co jsi udělal? To auto je tamhle. Teda obě dvě auta. No nic, pane, já vám to zaplatím, pane, příště, ano, naschle. Počkejte, už jsem to našel. Jo. Tady. Je, pardon. Ne, sakra, to měří jadernou reaktivitu. Dobrý, můžete jít. Jo. A vaše auto je naprosto v pohodě, už jsem to zachytil. To doufám. Naschle. Naschle. Je to malého haranta, zabiju. Kde je to moje auto? No. Já se pro něho dojdu. Doufám, že je v autě už malý harant. Já jsem tady. Nahoře. Ty poce. Ne, Kdo pak můjte ukrat autíčko? Ne. Kde je ten Tamhle je auto. Vaše. Nastup, já tě odvezu k tátovi. Cože? Nastup. No jo. Hej, asi on bude na policii, ten malý harant, tak... Jsem tady před domem. Bože, koho jsem to splodil. No co teď? Tak on, nebo domů, tady není, ale tak jestli nejsou u nás doma, tak já nevím, kde budu už. Hej. To auto tady. A do prdele. Dobrý den. Dobrý den. Hlídejte si vašeho syna, to vám jedině řeknu. Když jsem ho pomalu srazil na silnici, tak... Neměl jste asi ani váhat. Ty harante, pojď sem! Naschle. Nasedni do tohohle auta. Já jsem zamknutý. Ne. Nasedni, nebo budeš žrat kameny. Ne. No jo. Dělej. Dneska jsi to pěkně požehnal, hej. Kam mě to vezeš? Jdeme vrátit auto. Au. A ty jsi to auto našel? Jo, naše. Aha. Tak to je asi dobrý, ne?
to je dobrý. Jestli To je, bylo No. dobrý. A ty dnes večer nebudeš v dobrém. cože? Dívej na to auto. A tak je v pohodě úplně. Ježišmarja, vidíš, to jsi udělal? Už se z toho i kouří. No Je, nic. můžeme to hodit šutr? Ne, Jo, vypadni hoď, ten malý hoď, hoď. kluku, nebo budeš spát s ním ve sklepě. No. Však tomu už chybí pneumatiky. Kola dokonce. Ježíš Maria, Jo, co Hot jste Wheels udělal? autíčko, Hot Wheels autíčko, brm, brm, brm. Ne, Uj. ne. Wow, odjeď. Ty malý kluku, ty chšejnou se dotkneš takových aut, vypadni odsud. Co jsi to říkal? Že když zmizíš, tak ti dám kilo. Dobrý, tak naschle. Naschle. Už se nevracej. Tak, my počkáme na toho majitele, asi si odskočil na záchod, nebo co já vím. Tak snad to auto, tak třeba si toho nevšimne. Jsou to jenom 2 kola a Jenom 2. motor to Já schytal. ti dneska oseknu 2 ruky, a tak to budou jenom 2 ruky. Čekám. Sedni si na ten zadek. No jo. Sedni si tady. Dobrý den. Dobrý den. Jak jsi se rozhodl s tím autem? Auto je auto je v nejlepším pořádku, nic se nestalo není tam ani škrábanec. No jo. A dokonce jako potkali nás policajti, ale ti nám jenom dali kupon do kina, takže jinak všechno je v pohodě. Pane, To se mi nezdá, ale to by bylo dobře. No, tak chceš něco říct? neúčtujte mu peníze hodně. Všechno Dobře. může za všechno on. Dobře, Co mě platí. tady domluváte? Nic. Nic, vy máte slyšený, pane. Asi. No, tak můžeme se jít asi podívat. Já jsem si vybral Jo, asi taky. to zelené. Tati, víš o tom, Pane. že se musí platit za půjčení nově? Ale prej, je to jenom trošku. A Když taky víte, auto- že to auto nemá přijet totálně rozflákaný na kousky. To řekněte tady ten malým. On to udělal. Myslíte si, že já bych něco udělal? Ok, tak mi dejte terminál, možná přijdu o půlku mojí vejplaty, možná i o víc. Proč mi Pomoc! kradete děcko? Pomoc! Vraťte mi moje dítě! Pomoc! Když Tak o toho myslím, že je to klid. možná bych ještě dostal zaplaceno. No nic, tak... Podmínka, pokud se tu ten syn nevrátí, tak můžete si vzít tohle růžové auto zdarma. Můžu si vzít tady tohle, můžu už zaplatit konečně? Ano. Ahoj, tati. Nemáte hotovost? Jo, Mám na to. díky. Tak jo, tak my si vezmeme to zelené. To zaplatím Mhm. ještě taky. Díky. A naschle. Nashledanou. Sedni. Vysedni. Nasedni. Vysedni z toho auta. Nasedni! Říkáte mi něco? Marian zase je takový problém. Naschle. Něco auto celý zničil ty. Počkej dneska. Jsou ti s kamením. Je, to je on. Dej mu to kilo. Stůjte! Dej mu ty peníze. Buď ticho, nebo dneska budeš spát na farmě. Ne, Jo, mama, jdu tam. Ty jsi mu odjel. Ano, odjel, za chvilku odjedu i tobě. Zajdu totiž pro mlíko s takovou. Cože? Tak to by bylo skvělý, měl bych celý dům pro sebe. Tebe by si vzala máma, a jo, vlastně ty mámu nemáš. Jo. Tak
Jsi zlej na mě. Ještě pomstí. Jsou ti z kamení. Jeden kluk. Ahoj. Pojď nahoru do pokoje, Kamaráde, mýho, pokud pojď. tady půjdeš, Dobře. zavám na tebe policii, nebo tě vlastnoručně Pojď. zabiju. Zdrej. Pojď do pokoje, zavřem se. Kde je pokoj? Nahoru pojď. Pojď. Teď si můžeš lehnout. Já už jsem na toho starý. Už jsem na toho starý. Jo, já jdu volat policii asi, nebo já nevím. Pokud tady uvidím toho malého kluka, tak volám policii. Děláte si ze mě laskavě. Ježiš, Ne. je. Dnes Zdrej. A. kde seš? Hej, nechoďte do koupelny, tam je obsazeno. Kamaráde, ty Já se jdu schovat do jiný. Kamaráde, já tě zabiju! Já jsem už říkal, že tě dneska zabiju, kde seš? Nevím. Asi na záchodě. Tady to smrdí. Tam teda nejsem. Oh.